Čuráku. Triko. Čurgo. Beraj, když mu to uklízí. Je to železný tady ta baterka, ale my nechceme baterku, my chceme autíčku. Jako v Komře 11. Natočme čuro. Čura. Hej, čum, to jsem měl na výtvarce, pamatujete na to? Ne. Ty čuráku, to je na boty leštička. Ty vole, ještě počítač. Ty vole, to čpí. Jak svíňa. Tempery, ty vole. Fusekle, ty vole. Hej, čum, mají všechny... Ne, natočil. Ne, ty debile.